Dneska se podíváme na dva poměrně dlouhé příběhy, ve kterých se nachází podobná příběhová archa pro velice důležitou postavu. Mám pocit, že z názvu je vám jasně o co jde, takže jenom varování, že tohle video bude obsahovat spoilery na konec hry o i anime, případně mangy Útok Titánů. Oba tyhle seriály jsou podle mě fakt super, jenom u Hry o trůny se všechno totálně posralo v posledních několika sériích, zatímco Titáni tenhle příběhový oblouk zvládli ustát se takže jsou ve finále podle mě lepší zážitek. Kdyby teda nějakým zázrakem George R. R. Martin dopsal další knihu ze série Píseň ledu a ohně, což je předloha Hry o trůny, tak je tu samozřejmě šance, že ten příběh bude fungovat docela dobře, protože že podle mě ani není moc těžký ho zpravit ale hej to je teď úplně jedno. Abychom se teda vrhli na to důležitý. Ve hře o trůny sledujeme neuvěřitelnou hromadu postav, které jsou napříč příběhem více či méně důležité, ale od prvních dílů seriálu či kapitol knihy tu máme nějaké stálice. Jednou z nich je i Daenerys Targaryen, kalísi travnatého moře, nespálená ani přes špeků tuny, královna nejdelších men na světě, bla bla bla. Její příběh je podle mého názoru absolutně fascinující, dokud nedojde do samotného konce. Denny pochází z rodu Targaryenů, který kdysi dávno dobili všech sedm království v západozemí a pak vládli do rebelie Roberta Baratheona, který sedí na železném trůnu na začátku seriálu. Jejich vláda byla z většiny OK, jenže když OK nebyla, tak to šlo všechno do extrémní prdele. V krvi Targaryenů totiž kolují velký sklo k tomu být absolutní skurvený Magor. Je otázka, jestli je to způsobené tím, že neradí ředí svou krev a randění v rodině je tu asi tak častý jako v Alabamě, anebo jsou to prostě geny, ale je to tak. Brácha Denny Viserys je jasná ukázka toho, jaký šikanátorský svině umí Targaryeni být, když svoji sestru v podstatě prodá tady pánovi koňských lidí Kalu Drogovi za příslip armády, se kterou by mohl dobít jejich bývalé království zpátky. Jenomže Viserys se jednoho dne sere výrazně víc, než by mělo. Otevře si hubu a dostane hromadu zlata, tekutého přímo do Xichtu. Z Denny se teda stává aspoň podle toho, co ví, poslední Targaryen. Nejdřív se nezdá, že by to mělo něco velkého znamenat, ale po chvíli se stane několik věcí. Jednak jí do klína spadnou tři dračí vejce, což je cool, protože Targaryeni jsou poslední existující rod, který má z draky jakýsi magický pouto, takže draci je poslouchají a Targaryeni na nich mohou jezdit a tak dál. Další věc je, že Kaldrogo umře a z ní se teda stane vládkyně travnatého moře ale hlavně všech těhle koňáků, se kterými začne svoji kariéru dobyvatelky. Eren jeho šméno doslova nikdo, kdo viděl anime, nedokáže říct normálně, je kluk z města, který má jeden malý problém. Všude kolem něj jsou obrovský titáni, takže nikdo nemůže ven, protože tyhle obříhovada žerou lidi na potkání a Lidstvo se proti ním brání s pomocí a já úplně vidím, jak teď všichni, co nekoukají na anime odpadnou kvůli tomu, jak je tahle věc podivná, ale nevadí. Třídimenzionálního manévrovacího systému. Ano, lidi ze sebe v podstatě udělali Spidermany, protože jediný způsob, jak zabít titána, je vyříznout takový zhruba jako člověk velký kus masa z jeho zátelku, k čemuž tu používají tyhle obrovský lámací nože. Upřímně, i když to zní debilně, a nejspíš to i je docela debilní, pokud se teda snažíte do toho zatahovat normální fyziku a tak podobně, ale je to prostě neuvěřitelně cool. Přiznejte si, že jste kurva vždycky chtěli koukat na hromadu Spider-Manů s mečema, co bojují proti skoro nesmrtelným obrům. Jenom jste o tom prostě nevěděli. Když je Eren velice malý, tak se ukážou dva zvláštní titáni. Jeden je obrněný a druhý prostě mnohem větší, než je běžný. Tohle duo prolomí zeď, která chrání město Paradis a pak nastane peklo na zemi, během kterého Erenova máma zemře přímo před ním a on sotva dokáže utéct se svou adoptivní ségrou Mikasou, která je jediná rozumná volba pro waifu z celého tohohle anime, okej? Okay? To není můj názor, ale objektivní pravda. Eren teda pochopitelně titány nenávidí a chce je všechny vyhladit. Má ale ještě jednu motivaci, kterou je svoboda. Z těchto dvou důvodů se přidá i s Mikasou ke scoutům, vojenské skupině, která jako jediná vyráží za zdi města a jejich symbolem jsou křídla svobody. Pak se samozřejmě ukáže, že Eren se umí měnit na Titána, protože tohle je anime. Jakože vidíte ten vzorec? Je to docela fascinující, že jo? Kdybych měl takhle detailně popsat celý příběh obou těchto postav, tak tu budeme ještě asi 20 hodin, ale naštěstí většina není pro tohle video tak úplně relevantní. Ohledně Denny vám vlastně stačí vědět, že s jejími draky zvládne osvobodit hromadu otroků, zvětšit svou armádu a nakonec se dostane do západozemí, kde se spojí se Starky, kteří momentálně jsou ve válce s Lannistry, který převzali vládu po Robertu Baratheonovi. Cersei, tam momentální královna, byla totiž samozřejmě jeho žena. Denny celou dobu působí jako optimální královna, která dělá velké těžké změny pro dobro obyvatel, jako třeba a ukončení otroctví. Hraje důležitou roli při porážce nočního krále, což byla taková velká hrozba, jaký zombíci zazdížáno. Dá se taky dohromady s Johnem Sněhem, který je další poměrně jasně kladná postava a nečekaně taky trochu Targaryen. Zarádce si zvolí Tyriona Lannistra, který ho taky mají všichni rádi a přestože je možná trochu víc morálně šedá postava, tak nikdy neudělal nic vyloženě zlýho. I přes všechny tyhle věci, ale od začátku vidíme nějaký poměrně jasný indicie ohledně toho, že Daenerys by se mohla zvrhnout. V první řadě hned na začátku upálí léčitelku, která slíbila, že zachrání Kala droga a selhala. Ano, ta leženská nejenom selhala, ale dokonce ji tak trochu podělala. Nicméně upálení je docela brutální trest. Seriál chytře využije tenhle moment kruté popravy k vylíhnutí dračích vajec, díky čemuž na to poměrně rychle zapomenete. Aspoň u mě to tak bylo. Pak je tu taky brutální poprava k Saro a reaha krále Kvartu a jeho milenky, který doslova deny nechá chcípnout hlady nebo možná udušením v temném sejfu, kam je prostě zavře a nechá je být. Je toho něco víc, ale prakticky každý brutální čin Daenerys ze začátku tohohle toho příběhu je tak nějak odůvodněný a seriál udělal hodně dobrou práci v tom, že je dal do kontrastu s jakýmsi úspěchem a potleskem všech zúčastněných, takže vlastně nebylo moc jasný, k čemu se schyluje. Což by samozřejmě bylo úplně v pořádku, kdyby tyhle ukázky krutosti a potenciálního šílenství postupně pokračovaly, nebo se ideálně i stupňovaly až do poslední série. Ale oni bohužel spíš ustali, což logicky uvažujícímu člověku spíš napoví, že Daenerys se sklidnila než co jiného. Samozřejmě, že na konci se dostane deny pod obrovský psychický tlak díky tomu, že jí zemřou hned dva draci, jeden teda už v sedmí sérii, ale to je vlastně jedno. Při obléhání králova přístaviště je tu pak další výsměch od Cersei, která zabije její dlouholetou společnici Missandei A speciálně tohlensto je jasný katalyzátor pro to šílené vyvrcholení. Bohužel, ale od doby, kdy se reál neměl dopsanou knižní předlohu, tu prostě zmizel ten foreshadowing a Denny byla v takovém podivném morálním limbu víceméně. A z finálního přerodu se teda stal spíš zvrat. Podle mýho názoru to tak nikdy být nemělo a finální akce denery způsobí jako náhlý afekt, což všemu dost ubírá na zajímavosti uvěřitelnosti. Opakuju podle mýho názoru, OK? RNA a útok titánů obecně je trochu složitější oříšek, protože je tu víc lóru, bez kterého se ztratíte, ale je fascinující, že jeho ultimátní cíl zůstal vlastně od začátku do konce bez změny. Vždy chtěl zabít všechny titány a na konci zabil doslova všechny titány, včetně sebe, takže na to, že se o tom mluví jako o strašném zvratu a šílený změně osobnosti, je to vlastně neuvěřitelně konzistentní. Abych se ale vrátil k tomu, co je důležitým. Celý svět útoku titánů je vlastně obří lež. Město Paradis je na odlehlém ostrovu, ale kolem se nachází normálně fungující civilizace. Jak vám asi došlo, někteří lidé tu mají gen, díky kterému se mohou proměnit na nemyslící titány a kdysi dávno jsem v podstatě utekl král Eldianů, to jsou ty lidi s tímhle genem. A následně si udělal zdi z hromady obrovských titánů. A pak si tady všichni Eldiani žili klidu v těžkých uvozovkách, protože kdyby ho tu chtěl někdo srát, tak prostě probudí všechny tyhle obří titány a zahájí prostě víceméně zničení světa, protože těch titánů je prostě fůra, jsou fakt velký a tak dál. Všechno tohle vychází z extrémně dávné historie, kterou podle mě nemusíme tak úplně probírat, ale jak asi chápete už díky faktu, že Eren se mění na myslícího titána, je tu pár speciálních masových mechů, ve kterých si člověk zachová své myšlení. Tyhle schopnosti získáte poměrně nechutně a jednoduše, tak, že předchozího majitele sníte. Eren se na konci dostane ke všem těmhle schopnostem, takže spápne pěkných pár lidí, které jsou poměrně různorodé a pojí se s nimi i cizí vzpomínky a rozhodne se následně, že teda spustí celosvětovou genocidu. To fakt hodně zjednodušuju, já vím. Proč chce Eren vyhladit 80% lidstva? To je ta otázka tu ale zásadní. Samozřejmě je to kvůli tomu, že lidstvo terorizuje Eldiany mimo Paradise. Tam žijí jako druhořadí občané a jsou označeni páskou, nemají stejná práva a tak podobně. Eren teda vlastně nemůže pro sebe a své přátele nikdy získat svobodu, protože v civilizovaném světě pro Eldiany svoboda neexistuje a na ostrově jsou logicky taky zavřený, takže kdyby tam zůstali, tak ji nemají. Jeho plán ale není jen zabít všechny, kdo nesnáší Eldiany, ale právě naopak. Sežrat všechny speciální titány a následně se nechat zabít. Jeho smrt v tu chvíli zničí i ostatní lidi požírající obříky, a tím pádem bude splněn jeho první velký sen vyhladit všechny titány. Jeden by mohl polemizovat i o tom, že ve smrti je svoboda, ale to podle mě není filozofie, kterou bych chtěl tenhle seriál předat a navíc s tím nesouhlasím, takže to budu ignorovat. Další věcí jsou ale Erenovi přátelé, jejich svoboda je pro něj určitě minimálně stejně důležitá jako ta jeho. Ti jsou zkušení v boji proti titánům, takže je jasný, že jestli ho někdo z nich zabije, bude to právě jeden z nich velmi pravděpodobně Mikasa, která je v tom fakt dobrá. Díky tomu se z nich stanou hrdinové a budou moct žít normálním svobodným životem. Celý tenhle plán ve finále vyjde a Eren zajistí mír a svět bez titánů minimálně na nějaký budoucí čas. To samozřejmě neznamená, že je jeho vývoj lepší než u Daenerys, ale no, když někdo díky akcím, které podnikne, dosáhne svých cílů, také je určitě minimálně efektivnější. Daenerys i Eren jsou postavy, který do značný míry pohání jejich traumata. Oba na konci udělají strašné věci, protože mají dojem, že to je jejich poslední východisko. Problém je, že u Daenerys to vůbec není pravda. Sakra mohla jenom chvíli dál obléhat nebo spálit rudou baštu nebo nevím milion jiných věcí. Eren před sebou ale nemá jen jedno město, potažmo pevnost, který chce dobít, ale svět, který mu chce změnit názor. A to je úkol, který se nachází v úplně jiný lize. Obě postavy navíc mají jakousi pomocnou berličku, díky který můžete jejich chování na konci omluvit, i když se vám třeba tak úplně nezdá. V případě Denny je to rodinné šílenství Targaryenů a v případě Erena jsou to doslova celý životy cizích vzpomínek, který by logicky asi mohli změnit jeho osobnost. A navíc sakra i fakt, že vlastně vidí i budoucí vzpomínky, což je lehce matoucí, pokud jste Titány nesledovali, ale ve zkratce, ten, kdo má tady útočního Titána, vidí vzpomínky budoucích uživatelů útočního titána. A ten, kdo má Founding Titana, tak ten má zase vzpomínky minulých uživatelů. Jeden má díky tomuhle bordelu v hlavě vlastně mnohem víc důvodů, proč by se měl absolutně změnit nebo zešílet, ale i přesto všechno se jeho chování dá vlastně v klidu odůvodnit těma dvěma motivacema, které u něj sledujeme od úplného začátku. Což z něj pro mě dělá vlastně silnou postavu a připadá mi to cool. Daenerys pro změnu udělá něco, co by na začátku rozhodně sama odsoudila a snad každému, kdo není Magor by došlo, že upálení hromady nevinných lidí k vládě nad západozemím fakt nepovede. A asi právě proto konec hry o truny prakticky všechny sjednotil v celkem znechucení, zatímco konec útoku titánů je oproti tomu jen lehce rozporuplný. Podle mě je to ale jeden z nejlepších příkladů proměny hodný postavy v postavu zlou, protože... I když je Erenův plán absolutně brutální flusnutí do všemu, co je na světě morální, tak Eren víceméně ví, že bude fungovat. Aspoň pro zajištění svobody jeho přátel, ze kterých se díky tomu, že zabijí jeho, stanou hrdinové a zničení všech titánů. A nic lepšího Eren prostě vymyslet nedokáže, což upřímně dost chápu, protože nemám tucha, jak přijít s lepším plánem na to, jak urychleně zbavit svět strachu z lidí, který se při v určitých podmínkách můžou změnit na obry, který vás pak budou chtít sežrat. Ne. Oba tyhle příběhy se od začátku snaží naložit našim hrdinům teda solidní dávku traumat a motivace, aby jejich finální rozhodnutí spáchat menší genocidu nebylo úplně nesmyslný. Hrotruny dělá podle mě dokonce i o něco lepší práci než Titáni, když ukazuje, jak Denny vlastně nastupuje na tuhle šikmou plochu, ale vážně myslím jenom v tom úvodu. Bohužel pak na všechno zapomene a den je několik sérií konzistentně vlastně celkem v pohodě a ano, v poslední sérii vidíme, že Cersei začne doslova dohánět k šílenství díky její neochotě vyjednávat a ušetřit civilní obyvatelstvo, ale vzhledem k tomu, že Daenerys má nejenom větší armádu, ale navíc i draka a možnost doslova rozhlásit po celém městě ze hřbetu toho draka, že kdo nechce vyhladovět, může v klidu vylíst a pak jenom čekat, až se Cersei vzdá, nebo prostě vypálit jenom tu rudou bašt. Dobrý, já už přestávám, už končím. Chápu, že člověk by neměl koukat jenom na výsledky, ale minimálně ty mluví podle mě za vše. Nechci říct, že by se konec Titánů nedal za nic kritizovat, protože některé postavy se v určitých momentech speciálně v manze chovaly lehce podivně, jako třeba Armin, když se dozvěděl, co se chystá vlastně přímo od Erena a následně se víc staral o vztah mezi Erenem a Mikasou, Což je docela podivný. Nicméně, anime pár těchto věcí dokonce zlepšilo. A navíc u Titánů si hrozně cením originalitu toho, že tu vlastně záporák dotáhne dokonce jeho plán a ten opravdu změní svět k lepšímu. Je to jako kdyby po Thanosově lusknutí vesmír šel prostě pár let dál a všichni by nakonec museli uznat, že tady šílený Titán měl vlastně pravdu. Což by stejně nikdo neuznal, protože Thanosův plán byl vlastně jak nějak debilní. Ale upřímně, Erenovi na konci taky. Nikdo jako nestaví sochy a nepije na něj oslavné hody nebo tak něco. On teda ten úplný konec té mangy je ještě depresivnější, ale to už nemusím spoilerovat. Koukněte na útok Titánu, nebo si přištěte mangu. už pár let vychází v češtině, nebudu vytahovat celou tu obří hromadu, jsem rád, že jsem dokázal tam tu dostat ten první díl. Dobrý. Ještě jednou díky za sledování, nebo možná poprvé, to je jedno. V popisku najdete odkaz na Hero Hero, Alzu a tak dál. Přidejte se na Hero Hero, kupte si něco náze, lajkujte, dislajkujte tohle z toho video, odebírejte tenhle z ten kanál a napište mi komentář o tom, proč máte tuhle čepici nejraději ze všech čepic, který ve videích nosím? Ano, tím mi dokážete svou věrnost, to je hrozný hovno. Mějte se a někdy příště.